Čau se lidi, tady Error.cz, tak chci vás přivítat na novou hru z Robloxu YouTube Talking a chci poděkovat Dantemu 26, že tu může být dneska se mnou. A ta hra je o tom, že stavíte svůj YouTube svět, ten blbec. Takže kupujete si věci, za ty věci updatujete pásy, všechno možný, kupujete si tam YouTube button. Takže nebudu to rozkecávat, jde se hrát. Dante jak vážně, no slavo. Vypadalo to dost blbě. Se jsem bugnul chvilkama. Takže si koupím to za to levní, nebo je zadarmo. Děkuji vám, že se vám líbilo ty videa, za ty ohlasy na Phantom Forces, na 4 a na poslední díly, co jsem se takhle koukal, a na Zombie Rush, což z toho dělám další sérii. Jak jsem se koukal na ty lajky a takhle, tak jsem za to moc rád. A doufám, že se vám bude líbit i tohleto dnešní video, což to uvidí, kdo to nestihne, tak vám dám do popisku kanál na Kohil 20LP. Plus, kdo nestihne se koukat na hry, tak dám vlastně do facebookové stránky ty díly, což tam dávám furt, na normální Facebook, kdo mi má v přátelích, tak to tam taky uvidí. To bych rád, kdyby se to přeposílali svým kamarádům, oba dva ty videa, jak na můj kanál, tak vlastně kanál na kamaráda, který to měl být s náma dneska, ale omlouval se, že má něco důležitého, takže to asi dneska nestihne, ale pokusíme se ho nahnat, že bychom pro vás mohli něco natočit. A chtěl jsem se zeptat ještě Danteho, jestli má v plánu, že bychom něco natočili, ještě něco dneska, nějakou hru. Můžeme pokračovat nebo dát něco jiného. Tak mi napadlo, že bychom zahrali Zombie Rush, což když jsem se na to koukal, tak jako Phantom Forces, na to, že má 5 lajků, nebo 5 schlídnutí, a Zombie Rush je na tom docela dobře, takže bych se asi spíš skláněl na to, že bychom zahrali Zombie Rush. To bude šumět, s čím tam bylo. S koněm, ty vole, to je ocas. Tak krýtl tenhle ten kluk, fakt, lidi. To je blbec. Já to vím, ale ty vole. Ježíšmarja. No to máš se, vole. Ne, bugnul Maďar furt vedel sebe, vole. Vole, on půjde na... Co tohle to kurva bylo? Ty se... Jo, tak já... Je čura. Nemáš mě srát, ty hovado. Jo, omlouvám se, že... Hej kámo. Já jsem bez jedné ruky. Jako vážně?
Jako vážně, vole, prdel jsem nedělal, tě prdel nedělám, fakt jsem, vole, bez levý ruky. Tak to celé to trošku ušetřit. No, tak mi ušetři. Až mě uvidíš, fakt jsem bez jedné ruky, vole. Takže jo. Danke schön. Bitte. Doufám, a tady jo, dobrý, dík. No, obě zpátky. Dobře, bitte. No víte, já jsem takovej, prostě neříkej error. Protože jako, Prostě člověk není. Každý člověk není. Dokonalý. Každý člověk má chyby. přesně. Každý člověk se svýma chybama učí. Jo. Píče! Dělej si prdel. No! Tak se vyplní ty zvuky, vole, já jsem se radši vypnul taky už. Kdo tě zase volal? Erek, ne? Mám smůlu, vole, dneska bude natáčím. Já chci mu říkat, že já bych hodinu, ty ale se hodí na pivo. Protože mu je 10 pivo, tak nevím, co je hodí na pivo. No, že. Kurva, nedají. Kurva. Pojď světlo. No, pokud tě... Da... Hej kámo! Čum, já na něm jedu! Že... Počkej, co? What the fuck? Počkej. Jak to udělal? Já sám nevím! Já držím moje ruce. Víte návolená! Já držím ruce, ale nevím, že sednout mě. To nejde. Kámo, nejde moc. Já štrňa. To nejde. Kde jsi? Dobře, vole! Bože! Bože! Tak to je fakt debilní agrese, já to mám. Tak to je boh. Tak to je boh, ty vole. Ty vole, chtěl jsem dost, ty vole. Zkus ještě jedno, co nemůžeš. Jsem na něm. To píče, já nemůžu, já vidím jenom ruce, Musíš dát pravý zkus za tu myši. když to dělám nic. Tak já nevím. Ty vole. To je nesmysl. Pardon. Ne, prostě to nejde. Já mám dvě ruce. Nevím. To nejde. To není verbální, to je Tady jsem se... No co vole, na to se nehraje. A u tohohle dílu dáme... Pade? Tak to je sice... Když u tohohle videa bude 30 lajků, natočíme další díl téhletý hry. Hej kámo, neřekl bych si, že bys to měl víc než já.
No, já jsem si koupil ten update, ty debile. Jo. Já si nekupuju toho panduláka, co máš ty vole. Já jsem se rovnou kupoval za litera ten update. Jo, kámo. Počkej, Dante neříká se, že to máš víc než já? Ne, ale máme to docela přes kilo, přes pada. Bože! YouTube má nepadá, YouTube má nepadá. Co je tady, jo? Taky tu někdo nebo tu není nikdo? Nevím, takhle už tam musel, když jsme se napojovali do hry. Kam to se budu? No, já počkám to. Kurně, to všechny fungovalo. Dneska to vyrenderuju na Camtasia Studio a zítra to jde rovnou na YouTube. Už to má vlastně. Když jsem si koupil ty karaběce YouTube. Podle toho panduláka už mám ty karaběce na sobě YouTube. Jo lidi, mě prostě dám toho, nebo prostě kámo, že mi baví takhle buzerovat. Za to letero? No, venku Když jsem ti to říkal, že za letero? Já jsem si to koupil. Jo. Prosím do komentářů mi napište, co byste chtěli od nás, aby jsme něco natočili. Ale já myslím, že to bude... Ale no. Vždyť jo. Já ještě zkusím najít něco podobný ty hry, takovýhle hry, pokud vás to bude bavit, tak bych udělal z těch sérií na tuhletu hru. Ale koukám, jak jsme natáčeli z Robloxu, tak se vám to líbilo, což jsme rádi. A byl bych rád, kdybyste mi dolů do komentářů psali, co by se od nás chtěli, aby jsme natočili. Předem upozorňuji, že vlogy nevím, jestli budu nikdy točit. Asi ne. Pranky možná. To se ještě domluvím s klukama. To bych chtěl se domluvit na spaní, že by já nějakému svýmu kamarádu, s kterýma prostě natáčím, buď k Dantemu, nebo ke Kohoutkovi, což už máme připravený s Kohym nějaký prank. A pokud by se vám to líbilo, tak bychom v těch prankách pokračovali, ale říkám, musí podle lajku, podle odběratelů, kdo mi neodebírá, tak vpravo,
Ne, dole, vpravo je odběr, byl bych rád za nové odběry, za komentáře, za lajky, vždycky potěší moc. A chtěl jsem se zeptat Danteho, kdy budeme natáčet na jeho kanál. No, zatím nemám plánu, protože já teď momentálně stíhám. Ty chodní repiče, která mi časy, ty vole. Zase ti tam někdo leze? A ještě, zatím nemám už, a už je to hrát. No, takže uvidíme, jak bude na tom vlastně kamarád. Aby jsme netočili jenom já a Krivace LP na náš kanál, taky aby to šlo na dalšího kamaráda a máme pro vás dobrou zprávu. Nebudeme 3 už, ale možná nás bude 8. Ale nebudu jmenovat ty 2, který by s náma budou hrát, protože ten jeden nechce, aby o něm bylo věděno. Takže jenom řeknu, že to bude chill. A jestli neví, kdo to je chill, tak prosím, neptejte se, protože on, nevím, jak bych vám to řekl, on prostě není takový typ, který, aby o něm bylo věděno, slyšeno, jo, aby ho nikdo neotravoval, takže jenom na nás to šel zatím, než on se na to zvykne. Přemýšlíme taky nad tím, že budeme natáčet streamy, až bude na to chvilku čas a klid. Já chodím do práce, takže taky mám hodničku, dělám na sadbách, domů přijdu až tak v 5, jak kdy. Než se s klukama domluvíme na všechno, co potřebujeme na hry, plánujeme, že koupíme další hry, co bychom pro vás mohli natočit. Dante, nechceš k tomu něco říct? Já nevím, o hrách, jako nad čím plánujeme někteří a takhle. Chod mi na pičku, na tady toho vycviku, nedošla, než já ty do piče. Ale sklidni se, nebo já vím. Nehraje. Se bugnu a odhlásil se. No ne, tak jsem mu to googlil. Jo, to jiný je to. Já jsem mám výhodu, že všechny mě nedostaneš. No ale neřekej 2krát. Nezapomeň, že já můžu na koni tam letět. Jediná výhoda v této hře, koně, které mluvíte. To tam jde za píč. Dobré, já neprať, bych, že nemá peníze. To už něco má? No, haleluja! Kolik tu chce? Tak, důvá za ním, ne? Tady to nějaký buk, ty mladě na něm už lítat, ty, já ne. Ale já nevím, je to možný. Ale je to prdel. To ti je, ne? No, a jo, já ještě doháním, co má jinak. Hej kámo, víš, kde jsem? Kde jsem, jak tě nevidím ani? Já se ani nevidím, tu má. Jsem na tebou, jsem na té skále nahoře. Ale
Otevřeme. Máš to nepoužít, ale opravdu, Jo, když sníte chipsy, ty se tak viděl? jo, Jak to viděl? ty vole, doufám, že za tohle to nedostanu, ty vole. Jo, myslíš ty autorský práva? Jo, ale mohlo by to skončit, jako už ty vole, už je, no sláva. Co? To docela, ty vole, bylo nepříjemný. Oh yeah! Oh yeah. Kámo, já můžu upgrade. Jo. Ti jsem babuky. Jo. A mám něco jiného na sobě. Já taky, vole, čepici, A brýle. jasně. Jo, jasně. Ale když se chci sníst, tak už to nejde. No, ale já mám dvoje brýle na sobě. Já mám jedny. Ale kámo, co zkoušíš? To pár ty zkoušíš to by dostat. Neumím totiž. Cože? Je u mě. Právě proto já to mám zamčený. Ale táhni ty, hovado. Nebo to se blbě dopadne za chvíli. Ty vole se taky není. Jsi ještě na balkóně? Ne. Já jsem u sebe. Já si nejsem nikdo na tě neplní, víš, já mám to si něco to nevidí. A protože jsem dával to balkóně, ty vole. Nevím, kde tě vyprovokovali. Vy se bylo komuninu, ty na ty komunisty. To radši do videa neřekej, vole, protože to vole. By to asi blbě dopadlo. Já vím, komu myslíš, ale ty vole, kdyby se na to ta dotyčná osoba podívala, vole, tak to zabije nás dva, vole. No, to jsem dělal. No tak jo, zaprvé je to na mém kanále, ty jsi to řekl a já jsem to vydal. No to zase jo. Takže vole, neřeči tu hubu, vole, nic se nám potom nestane, vole. Vydá čas? Kolik jsme natáčeli? Ve čtvrt? Nebo, ono, ve čtvrt ne, když je to 6:45. Já myslím, že tak v půl, takže ještě tak do 12, nebo do 7. To je rozumíte. Víš, že máš víc peněz než já. Nemám. Já jsem koukal. Co jsi zase pro ty hovoru? Já jsem koukal. To my víme, že jsi kokot, vole, ale proč? Já si ustřelil hlavu. A ruku. Takže se to zábí momentálně. Ne, ale já tě nezabiju, protože já nemám rakety. Taková, je to vám jako charakter, nebo co máš, jo? Nejspíš, ale nejspíš. No, ještě dávně. Už mám víc. Ještě dvakrát. Už ne. Taky budu dát klíč, jo. Co? Vyprdala. No. Je to už vyprdala. Co zkoušíš?
Je kámo, neskoušej na mě nic. Co je to vás vyzkouší dostat? Ne, on se neumí bugnout, debil. Vocas. Chuligán jeden. A jdu se kopit poslední update za 5000. Já teď budu vidět. Budu dělat. Teď mi to bude běhat kolem 30-60 dolarů. Vypadně, začne jsem jako... No ti tam furt leze, vole. Nějaká počká, já tuto... Ne, tu právě do prdele. Jde pryč! No víš, jak je, Jo, a ještě bych zapomněl dodat, že bych natočil unboxing, což všechno budete mít dole pod videem, v popisku videa dole. Pokud jsem je na něco zapomněl, tak vám do komentářů napíšu pod video. Nebo Dante tam vám něco napíše pod moje video. Já omlouvám se, že tam uslyšíte telefon. Tady jsme nepočítali, že někdo bude někomu volat. Já mám naštěstí vypnutý zvuky, takže to jsem zachránil tím sebe. Ale tak nevadí. Chybička se zabudila. Jak jsme říkali, tak každý není dokonalý. Ale ten update, ty vole, s tím koněm, ty vole, to je pičovina jak svině. On ho vede vedle sebe, já se na něm proletím, no. Tak, počkej, no, to se vcipnu. To samý, no, já vím, že mě rozprdám. No, to říkám, no, ale nevím, že mě rozprdám. Já nevím. Jako, někde musí být chyba v tom updateu. Já tady snaží. Nesnáš to, vlastně nesnáš. Vůbec nesnáš. Nevyplatí se vám to, že nečetě, ale to... Co je čet, vole? Teď máš ty lasery, ne? No, já mám lasery, no. Tohleto si vezmu, tohleto si vezmu. Hej, tak co tohleto je za zbraň, kámo? To máš laserovku? Jo, mění do baře, ochu. Já nevím, to měl taky. Masakra. Pičo. No budu si doplňovat, vole. Já jsem si na to otevřít. Jo, tak já jdu za tebou. Já ti ještě mě. A já jsem ti chtěl ukázat tu laserovku, ale tak když jsi viděl. Já uvidím nejmladší taky. Ne, máš furt zapnutý lasery, debil. Když tak levý čudelíku dveří. Kde se z kokota, ty vole. Kámo, ty vole, otevři ty dveře, hovado. Hej, kámo. Ty jsi zněkoval ty dva upgradey. No ty jsi už ulín. Já už mám ty vole
tady ten za 6200 padá. A vypadání nechci, protože to vás nikdy nevíte, já Nevím, protože žádali, že to máme víc než oni. To je kretén! On ti tam vleze, když mají zapnutý lasery, ne? What the fuck? Hej kámo, od té doby, co jsem byl celou dobu u tebe, No. tak se podívej, kolik už mám, jo. Ale odstřel do toho Počkej, to je jako vážně? Sviděl, škoda, že to nebude ve videu. Tak je dobrý, proč ne? Nevím, jestli si, Dante, chceš se podívat ke mně? Tak až budeš u mě, tak mi řekni. Já ti otevřu laser potom. Mám ruky. Ne, blbec. Ale divně, že já to reklamu nevidím. Ale to reklama šla. Hej kámo, víš o tom, že už nemám tu čepici? Já to muset mít chybré ruky. To víš, že vole, zase tam budu mít tu reklamu, vole. Právě, že ne? Mě už tam nepovedl vůbec ta reklama, jsem si řekl, že Čemu, já už mám tady ty dva, ale jsem se koupil další. jo, ne, to ty dva, no. A ještě tamhle ten, vlastně, jak ti tam jezdí přes ty tunely. O těch 5000, no. Ujíráče, Ty vocos. teď tady trošku bubnu. Rozměrem 4 taky bubnu pěkně. Ne, tak, bylo ti to jedný, ty no. A tady bubnu nejde. Takže, ale to nejde prdá. To je to dávalo, a on tady je furt, ty vole. Buď je to hráč, nebo to hráč není. Takhle zkusu teď dělá to, vidíš, co to udělá. Ty vole. Já jdu dál, ať to nekopím já. Doktor Sprznu. Je hovno. Takhle dobře googlej, kámo. To smažíš ty kucháka. Tam počul jaké tu chceš. Doufám, že se těšíte na Zombie Rush. Akorát předem říkám, že jsme to hráli za kamerou, nebo spíš já, takže mám větší levely a větší killy. Mám nové zbraně, mám zlatou pistoli, za kterou dostanete, když máte 10 000 killů, tak máte zlatou zbraň. A co ještě mám novýho? Jo, potom mám nějakou bílou brokovnici, která je pěkně na hovno, to říkám předem. Takže mám furt tu ten zelený laser. Pak máme ještě 5 minut a vypínám. A nebo to vypneme, až to dostavíme. Já si dostavím na ty vaši už tak nádlo, to máš tak na 8 hodin, jo. To je tak na 8 hraní, jo. Na 8 hodin, ale já jsem to hrál, to mám po 6 do rána, ale jsem postavil. No tak až bude 7, tak mi řekni a natočíme jináčí hru. Jo. Tak to vypínat nechci, to mám. Tak ty debile, tak v tom budeme pak pokračovat, uděláme jak do toho dole, jak to máme už postavený
A normálně začínám kupovat jináčí věci. Až na to, že mě se že se to nedá uložit. No to je nějaké, jo. No to zase vlastně nejde, že když jezdíš dolů a necháš jí dát podle mě, to potom vrátí do sebe. No jasně, no. No. Že to není jako v tom Lampratikonu, jak se ti to ukládá samo. Jo, to ukládá. 4 minutky. Už je na 4. No já mám z telefonu 56. Jo, už 4. A to je já to mám. Kámo, já se za chvilku dokoupit YouTube button. Co? Ještě se ho nekupuju, ještě potřebuju tak 1500 a mám ho. 25 000. A už ho jdu koupit. Kdo? Já? Když jsem se koupil za 25 000 den, vole, YouTube button. Nic. Jdeme ven. No, dobrý. Ještě něco zasovím, pak udělám ukončení videa. Za 2 minuty. To bude akorát. No. Tak já jdu ven. Tak jo, tak se uvidíme u příštího videa. Dejte odběr, kdo nemá odběr, tak každý odběr mě rád potěší, zadejte like, koment a u příštího videa zatím, čau. Čau. Uiii.